Tohle to místo a tenhle pohled určitě všichni moc dobře znáte. Ale co vy neznáte? Je tohle to všechno kolem. Pojďme se na to podívat. Room tour, respektive studio tour, je věc, kterou vám už strašně dlouho slibuju, ale pořád jsem to odkládal, nikdy jsem to tady nevnímal jako místo, který chci prostě ukázat, třeba mi to tady prostě nepřipadalo dostatečně pěkný, dostatečně vybavený, což už teďka dá se říct je, ale hlavním důvodem, proč tohle video točím právě teďka, je ten, že po dnešku už tenhle pokoj a tohle studio nebude vypadat tak jako doteď. Vy, co mě sledujete na Instagramu, rozhodně víte proč, protože jsem tam pár dní zpátky přidal tuhle tu fotku, která snad už všechno dostatečně naznačuje. Stěhuju se. Není to tak, že bych se odstěhoval třeba 100-200 kilometrů od svých rodičů, od své rodiny. To v žádném případě. Stěhuju se, abych měl prostě svůj prostor, abych měl svoje studio, abych mohl tvořit, abych nebyl nikým rušený, abych prostě se nějakým způsobem osamostatnil. V několika příštích sekundách totiž přesně zjistíte, co jsem myslel tím, abych nebyl nikým rušený. Já se vás tady jakhle pučím. Takže momentálně se nacházíme pořád v tom pohledu, který vy moc dobře znáte. Z téhle pozice tady se takhle vždycky sednu. Podívejte se vám na sobě. Není to krásný tričko, já si myslím, že karta tady jen nahoře nebo první odkaz v popisku, díky moc. Kameru jsem teďka přebral do ruky a myslím si, že to budu vysvětlovat naprosto jednoduše. Tady na tomhle stativu to je tady pro vás. Já se teďka trochu vzdálím a ukážu vám, jak to tady vlastně vypadá. Tohle je to, dámy a pánové, s čím já vždycky. Pracuju, tohle je teda moje pracovní plocha, mám tady dva monitory, moje oblíbený, jo fakt moje, velice oblíbený set od Logitechu, bezdrátová myška, bezdrátová klávesnice, nabíjím to jednou za 3-4 týdny možná, takže fakt jako naprostá paráda, jsem s tím naprosto spokojený. Všechny věci, které tady teďka uvidíte, jsou prostě věci, které jsem si musel nějakým způsobem koupit, na tohle video nemám žádného sponzora nebo tak něco. Po stranách u monitoru repráky, který dá se říct za stolik nepoužívám, protože já tady mám ty sluchátka. Tohle to červený vy nevidíte, ale mě se to vyrvalo, já to vždycky schovám do těch uší, že jo. Ale už je mám taky nějaký ten pátek, jsem s těma mega spokojený, tohle to jsou HyperXy. Potom, když půjdeme takhle trošku vejš, tak tady máme mikrofon Shure SM7B, ten určitě znáte, má ho fakt jako každý druhý tady na YouTube. Nedávno jsem na to pořizoval Fathead. Ten mikrofon sám o sobě je totiž dost slabý. I když je to jako perfektní věc, tak je prostě slabý, nemá takovou sílu. A tu sílu mu právě přidá tadyhle taková věcička, tadyhle ten Fathead. To je teda celý zasazený do tohle z toho ramene. To ramene vede kabel tady, který vede semka, a z té zvukovky vede kabel semka do kompu. Jo, tohle to všechno bylo hrozně drahý, ani vám nechci říkat, kolik to stálo. Pak tady máme Stream Deck od Elgata, ten se přiznám moc nepoužívám, protože nestreamuju. Ale taky skvělá věc, tuhle co jsem dostal, na to jsem několik měsíců zpátky dělal unboxing, tuším. Pak tadyhle takový mini stativ, který je taky od Elgata, stejně jako tyhle světla, ale to už jsem si jako musel koupit, jo, pak už se mnou nějak nechtěli bavit. A to je naprosto boží věc, sem vždycky posadím kameru a tady právě už jako sedím, tohle je přesně ten pohled, který vy znáte. Světla, který můžu ovládat přes aplikaci na mobilu, což je naprostá paráda. Já si myslím, že vám to budu moct aj předvíst. Teďka jsem se teda do toho připojil a jak můžete vidět, tak teďka jsem světla zasnul, rozsvítím. Můžu přidávat těm světlám teplotu, není to jako RGB, opravdu tady jenom hejbete s teplotou toho svícení a pak s intenzitou toho svícení, takže můžu jako takhle svítit naprosto minimálně, což vypadá, ty brďo, to vypadá docela dobře. A nebo můžu přidat úplně maximální svícení a fakt jako pak vypadám jako bůh, protože mi to přesvítí všechny jebáky a pory. Tady je teda komp jako takovej, všechno tady pěkně zaprášený, já se vám přiznám, nechtělo se mi to vůbec jako utírat to. Tak pašák, to je lepší, dobrý. Potom po pravý straně tohohle setupu máme Spikea, nazdar kámo, a ten mi hlídá Spidermana a můj objektiv náhradní. Takže je to taky pašák. A na levý straně stolu tadyhle mám nabíječku na baterky do foťáku. Jo, izolepa, hej, nevím, co bych vám k tomu měl prostě říkat. A tady, nejsou to nůžky? A v neposlední řadě asi jedna z nejdražších věcí tady na tomhle stole je teda MacBook, což je věc, kterou jsem si pořizoval docela nedávno. Je totiž hodně potřebná, jelikož většinu svého volného času, nebo celkově většinu svého času, co mám, trávím na cestách, ve vlaku, a tohle je právě naprosto úžasný pomocník, když potřebuji něco střihnout, dodělat miniaturu, když prostě nestíhám, anebo prostě jenom na vyřízení nějakých mailů. Na Netflix se na tom kouká taky skvěle, takže naprosto boží věc. A pak, když bych jako tak nahlíd do šup, ne, bordel, tadyhle spousta kabeláží, takže vlastně tak... Taky bordel,
A tady len, no tak to musím spálit. V téhle skřínce, taky bordel, hodně bordelu. Ještě přemýšlím, jestli jsem vám chtěl říct něco, co mám v tomhle z tom kompu. Popisovat vám tady, co všechno je vevnitř, myslím si, že bude jednodušší, když vám to napíšu dolů do popisku, takže pokud to někoho z vás zajímá, můžete se jít podívat. Ale úplně upřímně vám můžu říct, že už tam jsou nějaký komponenty starší a chystám se do blízké budoucnosti upgradenout, takže potom bych mohl také třeba udělat někdy video. Potom okrasa, naprostá nádhera, čau. Tohle je Silver Button, myslím si, že nemusím vysvětlovat. Naprosto krásná věc, na který rozhodně nebyl prach. Takže tohle je moje okrasa. Tady nahoře hrazda, která se sem dávala ještě, když ten pokoj byl poskládaný trošku jinak. Už to nějak jako nepoužívám, jo, to nebude. Jo, vidíte, ono, já bych na tom cvičil, ale já se sem na to nemůžu nějak dostat, takže vlastně to necháme radši bejt. Po pravý straně stolu stativ opět, ano, to mám tady taky připravený na vás, třeba to ještě během dnešního videa využiju, tady na mě počkej. Tady koš plnej nepořádku, na to není vůbec hezký pohled, potom tady len s nějaký batohy, co tady mám v oblečení, jelikož ano, skutečně ve svém pokoji nemám skříň a za ty roky, co jsem tady, jsem nebyl schopný si tu skříň totiž nějakým způsobem zařídit, takže používám línio stůlu, přes studio prostě všechny ty věci jenom přehodím, je to jednoduchý, je to super a hlavně to oblečení nemusím skládat, což je super. Možná jste teďka zaregistrovali, že jsem řekl něco jako, že jsem si to za těch pár let, co tu jsem, nebyl schopnej zařídit. A jenom tak pro srovnání, když jste teďka viděli můj současný setup, takhle vypadal můj setup, když jsem začínal tvořit videa na YouTube. Extrém. Abyste byli schopni se tady zorientovat, nacházíme se teďka na pravý straně pokoje, kde se nachází tenhle naprosto random skřínka, na který jsou ještě víc random věci. OK, zas tak random to není. Já se vám přiznám, už je to nějaký ten pátek, co dámy a pánové, cvičím. Tuším, že to jsou teďka zhruba 2 roky, co cvičím. Pro srovnání přidám fotku, jak jsem vypadal zhruba 3-4 roky zpátky, jo. Pak jsem měl v období, kdy jsem zase hrozně schodil, byl jsem úplně extrémně hubený. V tu dobu jsem samozřejmě točil na YouTube, takže prostě je to dohledatelný. No a pak mi zase začalo chutnat jídlo a teďka jsem si zase trošičku nahnal nějaký ty kila. Ale pracuje se na tom, aby to teďka všechno šlo zpátky dolů, aby se mi zase dařilo, proto tyhle ty věci, které vám ještě za chviličku ukážu, jenom teda zrovna dneska vyhlásili zavření posiloven na 14 dní a všichni víme, že se do posilky nedostanu asi tak do Vánoc, takže tyhle ty 2 velký barely, to jsou proteiny, mám tady myslím, že vanilku s nějakýma lesníma plodama a potom tadyhle mám arašidový máslo s čokoládou, takže jako docela brutální, ale samozřejmě všechno jako protein, to je dobrý. Tadyhle ty malý krabičky a tahle ta velká, to jsou BCAčka, to se pije při tréninku a potom ještě před a po tréninku tady mám kreatin, což je taková super věc, ale hej, neužívejte to, pokud si o tom nejdřív něco jako nezjistíte, jo? Pokud třeba cvičíte. Potom SodaStream, který dá se říct moc nevyužívám, mám ho tady, ale vždycky na ně zapomenu, radši tady vezmu balenou magnésku, jo, pohodička. A tadyhle samozřejmě shaker, do kterého všechny tyhle ty věcičky dávám. Potom jsem tady speciálně pro vás připravil takový moje jako everyday use věci, který, bez kterých jako neopustím barák a snažil jsem se to vytvořit jako do tvaru smajlíka, aby to bylo pozitivní. Je to pozitivní? Řekněte prosím, že ano. Braille, ano, jsem Braillon, v pár videích už jsem je měl. AirPody klasický, bez těch taky nedokážu vít, bez těch nedokážu cestovat, to je prostě věc, kterou naprosto miluju a potom rouška, ta je taky velice důležitá, prosím, noste roušky. No a tady se rozkládá větší půlka mýho pokoje, za chvilku se dostaneme, nebo víte co, já vám řeknu, co je za tím závěsem, jo? Ne, tam je bratrův pokoj, tam je bratrova část pokoje, tam nebudeme lézt, přesně proto se stěhuju, potřebuju soukromí, OK? Já prostě potřebuju být ve svém, potřebuju mít svoje stěny, za který se zadělám, svoje dveře, za který se zadělám a to tady bohužel možný není, protože tam prostě čiluje on a ještě tady má svý domácí zvíře, on má papouška a vy, co mě sledujete aktivně, to moc dobře víte, protože už jsem se jako jednou naštval, když mě vyrušoval při natáčení. Zabijem, čapnem auto a jedem pryč. Ticho buď! To je bráchův pták. Já nechovám ptáky, to je bráchův pták. Ticho! Jo, zabiju. Kámo! Prosím. Díky. Ne! Já si pořídím kočku na tebe. Tady se teda nachází moje postel, je to klasická 90. Nevím, co bych k tomu dál řekl. Asi se teďka ptáte. Kde máš polštář? Můj polštář už je přestěhovaný a společně se spoustou dalších věcí v novém bytě, v novém prostředí. A chystám, dá se říct, takovou kratší, ale zároveň vlastně více dílnou sérii, která bude čistě jenom o stěhování. Takže pokud vás tenhle obsah bude zajímat, rozhodně mi střelte like, ať vím. Nad postelí se nachází nástěnka, kterou nepoužívám. Za oknama jsou sousedovo krabice. Sousedé, fakt moc krát děkuju. Užívám si ten výhled už jako ty 4 roky, je to naprosto boží. Tady trošičku vidím aspoň oblohu, jo, ráno tady mám trošku sluníčko.
sluníčka, jinak jako je to naprosto marný. Proto svítím těmahle umělkama. A jako úplně poslední je tenhle stoleček, kde mám totálně random věci, ani to radši nebudu ukazovat. Mám tady cenu z Geekcampu, kterou hrozně moc miluju, to je naprosto boží věc. S naším týmem jsme totiž obhájili první místo, byli jste super. No a jak se říká, to úplně nejlepší nakonec, tohle je, dámy a pánové, moje merch místečko. Tady jsou totiž všechny kusy mýho merče, který byly kdy vyrobený. Máme tady můj vák, penál, spousta sešitů a náramků, tady ještě mezi náramkama se nachází popsocket, ten je rozhodně jeden z mých nejoblíbenějších věcí, jako ze všech, opravdu. A potom jsou tady nějaký zbytky limitovaného merče, možná bych o to někdy mohl udělat soutěž, tamhle myslím, že se nachází další vák. Moje mikina se teďka nachází v prádle a na sobě mám teda tohle tričko a to je z mýho merče už úplně všechno, to je komplet. Stejně tak, jako je to všechno z tohohle dnešního videa speciálního, já hrozně doufám, že se vám líbilo, hrozně doufám, že jsem vám to tady trošku přiblížil, že už si dokážete představit, jak tady vypadá, nebo respektive vypadalo. Taky doufám, že vás budou zajímat ty stěhovací vlogy, protože už mám něco málo natočeno a myslím si, že z toho můžou být fakt naprosto skvělý videa. Takže pokud se vám líbilo tohle video a pokud se těšíte na videa další, rozhodně střelte like, přilažte odběr pro více takových videí a samozřejmě pro více herních videí, protože těch bude ještě kopa. Omlouvám se za to, že jsem posledních pár dní nebyl moc aktivní. Já si myslím, že tohle video všechno naprosto jasně vysvětluje. A ode mě to teda všechno. Já vám hrozně moc děkuju, že jste se koukali. Mějte se krásně. Ahoj.